Slunečný, téměř letní den provázel Den dětí v obci Sudice. Pořadatelé si připravili pro přítomné pestrý program plný zábavy i soutěží. Hosté se potěšili třeba rytmickým vystoupením mažoretky. Protože se jednalo o oslavu pro všechny děti, vystoupily také šikulky z řad místních dětí. Celý dnešní den zahájili holky nebo děti ze školní družiny a z mateřské školy, kdy nám tady zatancovali například olympijský tanec vítězů na písničku Nemůžeš přidej víc, to bylo moc hezké. Další vystoupení bylo opět taneční, tentokrát prosyceno fotbalovým duchem. Dětští účastníci si pod dohledem profesionálů užívali i velmi netradiční aktivity. Jsme si mohli dovolit tady na hřišti pozvat firmu, která nám tady provozuje vodní fotbálek. Děti můžou hrát fotbal v zorba koulích a máme tady nějakých asi 9 stanovišť pro děti, kde plní různé úkoly, za které pak dostávají odměny. Program byl připraven i pro nejmladší účastníky, kteří se s pravým nadšením vrhli na skoky v pytlích, lukostřelbu, hody do nejrůznějších terčů, do chůzy v maxistopách a dalších úkolů. V poledne nám tady trošku zapršelo, tak jsme měli strach, ale naštěstí nám to krásně vyšlo, to počasí. Připravené aktivity prověřily jejich šikovnost, koordinaci pohybu a také rychlost a přesnost. Hlavně se ale všichni dobře pobavili a strávili spolu velmi příjemné chvíle. Chtěla bych tímto moc poděkovat všem rodičům a učitelům, kteří se na tom dnešním dni podíleli, paním učitelkám ze školky za nádherně připravené kulisy a dětem za účast. A doufám, že budou spokojeni a že se jim bude líbit. Určitě bych rád poděkoval vlastně Sdružení Strom při základní škole Sudice a samozřejmě i všem profesorům a vlastně všem pořadatelům dnešního dětského dne, kteří se zasloužili o tu atmosféru, která je slyšet tam za náma a vlastně i ty různé atrakce, které tady jsou a budou a prostě připravili pro děti ten jejich krásný dětský den. Ze Sudic, Radana Doležilová.